To je velmi jednoduché. Navrhujeme penalizaci těch, kdo neudělají zkoušku, neudělají zápočet, opakují semestr nebo ročník, protože my bychom chtěli, aby mohli studovat všechny chytré děti bez ohledu na sociální statut jejich rodiny, ale nevidíme důvod, proč děti, které ten talent nemají a které neustále opakují a zatěžují tím ten vysokoškolský systém, by neměly být velmi tvrdě penalizovány za to, že neumějí studovat. Uh-huh.